Tak my vás vítáme, dneska jsem tady s Melmanem. Už máme nějaký to vybávko začáteční. Teda začáteční spíš hodně pokročilý a to díky klukům, který mají úplně bezvadně vybavený kemp. A my půjdeme na nějaký plný server, půjdeme z zelena do asi do černa pravděpodobně a bude to, že půjdeme se přesouvat na plným serveru, já mám prostě nějaký základ tady. Jakoby jenom nějaký jídlo pití, je toho docela málo jako, náboj mám teda požehnaně, oblečení a tohle je tak luxusní. Takže uvidíme, co vymyslíme. Jako vždycky a my jdeme na to a vy nám držte palce, hezky se usaďte. Vente si ho do ruky, myslel jsem popcorn samozřejmě, vy prasata vole. A jdeme umírat. Já si dožeru a už jsme na serveru s Melmanem. Podívám to do ruky. Můžeme skouknout i to zeleno, když jsme tady. Jo, to určitě. Nějak nenápadně. A to já popravdě nevím úplně, kde se přesně odloh. No, ty jsi na louce pod tím lesem, jo? Ne, jsem v lese. V lese? Tak já jsem na kraji, jak jsou ty břízky. Břízky? Jo, na to kdyby si směrem na zeleno zpátky. Já jsem to sem ještě když už znám břízkám. Jo, ještě vidím. Čo, to bych si viděl. No i to je dobře. Jo, no, jsme ti mohli vzít, no, a tak já mám to spouknu. Zombí tamhle ťape. Ťape, jo, to je kvůli nám, ne? No, to bude těch 400 metrů k němu ještě. Tak jsem to asi nehrál dva týdny, ty vole. No, jsem taky nehrál dlouho, furt to GTAčko, GTAčko. To asi bude bolet, ty vole. No tak jo. No my jsme si zastřelili předevčírem, nebo kdy to bylo, teď mám už jiná, předevčírem asi no. Tak jako včera jsem ty vole dostával na prdel jednu za druhou. Jsem jednou chcí, právě to jsem dostal hlavu z vedlejšího paneláku. Jenom jsem se nám sestřelil prostě do piči. Přestřeloval asi 10 minut. A pak jsem ji tam vystrčil a on už tam prdnul přímo na mě no. Čistou řepu mi dal. To si proto doběhl a mě vysypal týpek automatem. To se dostal přes střechu do druhého paneláku, kde jsem myslel, že tam je sniper sám, a on tam měl právě týpka, no, ještě. Nemilé. A to jsme byli na tom Bambilandu, no. Já počkej, to byl ten díl s tím turistou teďka, já si vzpomínám. Jo. Jak jsme ho nechali žít a pak jsme zhrdli, jo. No, přesně. Jo. To je docela dobrý, jo. To ano. A je turista, vole, dvě plechovky, vole. Jo, no, ten tady jsi špatný turista. Čověku. Tyhle, nikdy jsem tady u kozlovky nikoho nepotkal. Já jo, čověče. To jsem tady vždycky jsem to bral přes pole do zelená a nic. Mně přijde, že všichni to právě berou přes to Pavlovo, no. Jako většinou jsem tady vždycky našel Helinu, tady na tom poli, jsem říkal kluku minule, jsem našel svoje první SVDčko. Nebylo mi tak líto s ním chcípnout, že jsem ho daroval. To bude nějaký to, ne? Nějaký speciál. Konec, vole. Ne, to budu koukat v práci. Ale teď jsem koukal na Zera, taky dobrý tyhle video. Jo. Že byli právě taky v černu, na radnici. Chaos jako hovado. Ale střílo se Alo Peak, vole. Tak ne? Jo. Kde se nacházíte? Do kozlovky běžíme teď, ze zelena. Já jsem zelenou. No ale jo, tak tam sniper v kopci. Beru to tam. Je tady ještě jedno server vůbec, jsme tady sami. Mlha je tady jak prdeli.
hlma. No lidi je tady jak... Tadyhle dostaneš ty Battlefieldy, vole. Nevím, mám to rád stahovat? Tak to teďka asi na ně hrajeme. Proč můžu? To si úplně musel dělat dobrotu. Asi nemám problém. Co máš za met? No jako 40 mega. No, zkus to uvidíš. No. Tak jako na kanon, se to aspoň zkoušíš, víš. To je prostě Battlefield, jo. No trojky jsou hrozný, jsem hrál s lopem teď, že jsem si je kvůli tomu kupoval. Dobrý, ty, čtyřky jsou lepší, ty vole. Moc krát lepší ty čtyřky. Nuda. Teda myslím jako Daisy, na ty Battlefieldy. Ta pravá strana u... Skoro až u toho dvoupatrovýho zeleného, mezi tím a tím bližším baráčkem. Čekal mi to schytal na ksichtu. To je asi vyřežené. Tady to je nejprovařenější místo, ty vole. No, no, ale na to balu to moc lidí neleze. Spíš potkám nějakého typka s broknou. I když jako já jsem tady často potkal nějaký full gíry. No tam nic nevidím, to. Já jsem tapoval z vinu a to se mi to možná zdálo. Co se to obliklo. Co u toho skáčou ty Battlefieldy, vole, pej ty pičo tank. Je mezi ruinama a je to fresh. Nemoc mu čít, zlomíme jeho nohy. Jo. Běží na hangáry. Asi kousek od vás. Tak dávno si sežene zbraň nebo? Počkáme. Tam asi. Já mu jenom si dáme tam AKčku. Negr. Nemo? Vypnout? Zabít? Nasenit? Čekám kam běží. Tam on krvácí, on zabíjí slepici, vole. Nebyl. Kolik to tam může být, vole, ho trošku vyplaším, vole. Já tam budu. Já to bylo nad něj. Kolik tam může být? 700, no, takže je to tam nějakých 670. Říkám, že hangáru. Tak už jsem pod váma kucí v dolíku u vody. Běžím k tomu malýmu, tý malý vesnici tady, nebo co to je. Tady je voda? Máme tady voda? Jo, za náma jenom. Směrem na černo teď. Karolí, jo. Běž. No vidím ho. Jo, běží směrem na černo. Provázek, jo. Já mám. A když ho zabijem, vrátí se mi to lano zpátky. Vidíme, odkud je chlapec. To je Zimbabwe. Ne, je to ten, vole, to je Joseph, jmenuje se Joseph, vole, to je to Filipínec Antil, vole, ne, Antil, Afričan z Antil, takhle, vole. Ve vzhledu bylo krásně vidět, tady je mnoha, ty vole. Jo, no, prdě. Ty vody, vole. No, oni tady mají schválně nastavenou takhle, no. To je dobrý nápad, no. Kádu do letiště, jako. No, to beru lesem trošku, no, asi mu Fenixo do ruky. A běžte spolu ještě. Jak já běžím taky lesem, teda? No, lesem. Musíš popolit. Popolit. Se ho zeptám, ale odkud je? A ať mi řekne hlavní město... Třeba... Hlavní město... Morastrana. Myslím, že se zeptáš České republiky, stejně nebude vidět, vole. Jo, no. Aby neřekl, vole, co děláte, hovada, vole? Já jsem z Plzně, vole. To podle mě Japa tady bude obce, nebo běžel dál. Japa, kde jsi za Japa, ty vole? Ty jsi před maskáčovkou, že ne? Hrnič. Tak to podle mě běžel dál. A slyš? No, jaký kraj říká Japo? No slova, to vole, plzeňský. Ne, plzeňský ne, ty vole, já jsem z Plzně, ty vole, Japo, neslyším poprvý, ty vole. Ty vole, vždycky na mě, Japa tady budeš dlouho s tím, vole. Leží podél plotu, jakoby, jde ti jakoby venku, směrem jako kdyby v lese. A běží na černo. Vlastně nevidím. Mohu ztratit. Píče, jste tady, vole, hoda. Já jsem tady plotu. Tamhle přednou. Já bych 100 metrů přednou byl. Ztratil. V Plzni to bylo samý copa, japa. No tak to si znamená používají, já to teda moc neslýchám, no. Tak grepa, spíš... tady bude. Ty ve rupy, kdyby přišel, ale ten taky z huby nevypustí nic jiného, ne, než tohle. A to spíš jakoby směrem na ty, no. Tady to mají hodně na Přeštice, já jsem měl spolužáka z Přeštic. Já, tak, a ten vole, tak. Copa, japa, grepa. Jo, to spíš ten jich, no, trochu. Gerapa. No. Gerapa.
Jedvej. Je, vole, koko, tady jsem udělal postavit, no, tomu tím směrem. Mě se jak mu uvidím, vole, Fénixo, a už ho drtím, vole. Já se zkusím mrknout nahoru. Zahukujem byl v elektru, ty vole, když ho chytíme, vole. Ne, bude lidí černo. Já vím, ale právě proto to říkám. Já bych to vzal stejně. Na novoselky a možná do paneláku. Na nějaký ten spotík. Pídio. Pídio, pídio. Ale půjde určitě přes Čapajs. Tady chodí každý přes ty auta. Tady ho najdem na tom. Podle mě lutit auta na těch parkáčích. No, si dám vycházkou fúzi momentálně. Tyve, tady naháníme freshe, to je pokupa. Já jsem na žene někdo silnější ještě, vole. Teď už není game, vole. Do pušky, no. Tak bývá. Tak tady se rychle ztratíš mezi barákama, tady to na, to nebojím. No, když neumřeš, tak to nesmíš potkat týpka, který ti dá první hlavu, vole, zaběhu, vole. To je hrozný, to prostě nechápu, jak to ty lidi dělají. Tak ty vole, čekaj, až uvidíš to, co se z toho tam je, vole. Nevíš, třeba tři náboje, já nevím, co už bylo, to ještě nebylo, nevím. To je asi to 9, vole. A ty piče, vole, tři náboje jsem vystřelil a on dostal jednu do hlavu, jednu do hlavy. A byl prostě, jakoby nebyl zrujnovaný, ne? Jenom helmu a to měl zrujnovanou. Já jsem si jakoby lehal u toho ještě navíc. Já jsem ho zahlí, tak jsem si lehnul a v tom lehu jakoby to udělal trt. On prostě umřel, vole. Ty pá pičovina, vole. Tak jako si musím se cheatu, vole. Ty vole, snajpera do první, vole. A tady trochu fouká vítr, prase. A u tam pozavíraný. A nám tady vole. Chcelo, no, už, před chvilkou. Se to táhne odsaď. Pití. Pouchačkou Melman, takový agent, ty vole. Já jsem tady, vole. Na taňáka. Já vždycky to jedu ve velkým stylu a pak cípnu stejně, vole. Ne, já zdrhnu, když umřou ostatní, vole. Tak kam jdem? Můžeš nějaký ten panelák? Nějaký vyber, vole? No, ne tady. Že se přesuneme na to druhý sídliště, no. Tady, vole, takový nic, ne? Jako, na křižovatku, vole. Právě jsem si, jak jsme byli minulé, tak já trhám, z těch novoselek, tak jsem na paneláku taky trefil týpka. Ha. No, 770 metrů, dostal to do hrudi, jak si tam ustlal. Ale jen do ankačnu, no, tam pak šel lob, ale on cítnul, no, vykrvácel. Jako lob, nebo ten týpek? Ne, ten týpek, lob to šel zkontrolovat. Tak je tady s námi ještě Ondráš. A teďka úplně něco jsem chtěl říct. No, my jsme nám spadnul server, takže se tady odlogneme teďka. A půjdeme na nějaký plnější, nebo spadnou jakoby, že jo, bude restart, takže se tady relogneme a ne, pokračovat. Už jsme jakoby nad černem, tak uvidíme. Uvidíme, co uvidíme. Dáme operace radnice? Operace radnice. Kluci tam se mnou nechtějí jít, tak aspoň někdo. A tam jsou po levici sila, vole, na ty tam. Já jsem pro každou radnici, vole. Mhm. Krát na hovno je, že tam jak je hotel, tak oni tam lezou lidi do těch, do schodů. Tam podle mě na tom Bumbelandu, ty jsou tam chod jenom v tom bugu a střílej z toho bugu, vole. A nás může někdo dosáhnout na tom hotelu nahoře? Na ty radnici, jo. Tam teda na radnici. No, tak, myslím si, že tamhle máš tu radnici. A ty protější sila, tak na ně se taky dost leze. Včera tam byl týpek v džilíčku, což jsem nepochopil. Jak je to modrý tam, spojený s tou trubkou. Ten starý, ten hotel tam nejde vylíst, tak to ne? Nahoru ne, no. A na tu radnici, jo, tam máš několik těch hopků, tak to je. Pater. A my můžeme být dole, ty nahoře, no. To je to nepadá moc akčně, ale. A
nějaký pocit, že být takhle na Bumbelandu, tak už jsme mrtví. Vy jste byli někdo v baráku? Ne. Tak tady asi někdo dupnul baráku. Taky zdá, že jsem něco myhnul, ale chtěl jsem se plašit, protože to je grafika nic moc. Takže jdu tady s tou červenou střechou, myslíš? Jo. Taky zdálo, no. A jsou tam to otevření dveře. Jasně, Winchestra na blízko si vem, ty vole, veme nový. Ten červený s tou žlutou střechou, nebo co myslíš? Ne, červený, vyvýšený. Jo, tak ten s ním, jo. Aha. Já se tam potím, jsem myslel já. To neprojde ve mano nebo co? Ty vole, ne, je tady čistý. Taky mrdy to je to. Jo no. Ty to nebojíš ty vole. Spolíhám na to, že jsou ty lidi levý a slepí. Zatím jsem měl... Právě velkou akci moc. Mě však přelogram. Na tím jsem měl tu štěstí, že jsem vždycky viděl toho člověka dřív, v poslední době. A smůlu v tom, že vám byl vždycky přesnější než já, no. To tady nebylo, kurva. A-a. Hodně změněný. Jako tamhle i na vysotu dělaná cesta. Tady vlastně po pravici jsou dvě fotbalové hřiště, tamhle. Po čapa je... Tak v reálu. Jo no, hodně. Přesně si to pamatuju. Tamhle už máš i ty podjezdy těch kolejí, ne? Tady máš vlastně paneláky a hned policajtku. To jsem viděl taky krásný video, jak týpci šli tady na ty paneláky. Před nad policajtku. Čau tě. A dávali tam miny kolem policajtky. Až mi dropujou FPS, ano. Jo, jsem vlastně jsem 12, víš co. No a u 30, ale ty vole, na píču. To jsou skoky 10 FPS. Ale stojím, vole, a mám i 60. Ty vole, ale kurva. Nebývalo to, oni to zase nějak pojebali, totiž mi přijde. Fixem nějakým, co dělali poslední nějaký tu úpravu, ale to se zjebali. To je bylo ještě víc, ne? No jim jde teď o to, že v tom dalším upgradeu by měli upravit prej světla, že už to nebude prosvícovat stěny a tak. A zvuky nechtějí dělat. No a zvuky, no. Aby se s tebou neotáčeli. A měl by přijít ten scout a takovýhle ty kundoviny. Na toho jsem zdravej, na toho scouta, na toho se těším. Prej to má zvuk jak svině. Jsem tu pásku modru ještě na rameni, vole, jako končím jim, vole. To mi poznáte. Kde se nacházíte? V radnici v Černu. Tak to je daleko. Ani to tu všude je. Tam lagy. Jsem po hlavě, vole, za co? Ne, vítání ďábla, ještě furt? Už se nevidím, vole. No, jsem si vylez už po živříku nahoru. Už jsem na tom prvním obchozu. Už jdu na ten druhej. Už jsem na tom druhém. To je to nádherný. Jak opravdu, tak to nebylo, ne, v tom novu. Nebylo.
ta věž, ne? Babu, původně nahoře. Jo, já jsem tady nahoře za vama. Tak poslouchej ta vesnice. No, ještě vejš. Může tady někdo cizí, vole. Ne, úplně nahoře jsem. Mezi pat, jakoby mezi. Teď jsem na tom schodišti. Já zavřu dveře tady u toho. Mm-mm. Vříku. Teď jdu úplně nahoru, no. Tady se ale tři nevejdem, vole. Kam? No pojď, opatro níž. Je to na dlaní, máš kvůli to nikdo není, no. Jo, no. Teďka ještě 10krát nahoru a jdu, je to. Já budu pod váma, kucí. Od dveře jsem dveřil já. A dojde tady směr. Ten balotu byl koukat. No tam za tím hotelem tak jsou stany, no mají vojenský. Vírem. Jako jsou v Myškinu stany. Balotu běží jako přes tu silnici, přes ten příkop tam, ne příkop, pardon, ty baráku. Příkop. Tam je ten kout, dýmovnice, zapál dýmovnici. Hledám. Jo, vidím, pod náma tady. Dva vidím. Jeden, dva. Já nevidím toho druhýho, kde? Přímo za sebou běželi dva. A děláme jedno, to jim mám jící. Směrem na hotel běží, jo, nebo? Teďka jakoby na jo, školu jakoby... starou. Jeden. U té staré školy. Mohu zkusit? Jo, počkej, až takhle, já čumím blbou stranu, tam, počkej. Já nevěřím. Stojí, druhý za ním, stojí. Vedle. A druhý šel do školy. Zabih do školy a druhý to obíhá za... Jo, tak se zkus vyčínout v té škole. Hmm. To je asi moc můj náměr. Jo, vykupuje nahoře. Jo? Hmm. Jo. Pane Žebří, kde byl určitě. Teď ji dostanu hrozně. Jde dolů. Ty nemáš tlumič, jo? No, a ten druhý, jo, tam vidím ho, ty vole. Kolik jsi měl? 100 nebo 100 na... 200. Dal 300 teďka. Podle mě nejdřív stane, ty vole. Ne, to je tak kilo, ty vole. Myslím právě. Tak jsem prostě jenom kripl, no, to je ta druhá možnost, to je ten druhej, vole. Nevím, tento oběh někde ze zádu. Ale neviděl jsem ho jít už někam potom. Taky ne. Oni hledají, oni neví odkud to, nebo možná ví odkud, jo. To se nevědí. No jeden určitě pod náma si myslím, že jsou dýmovící, myslíte, že ne? Já jsem ne, dýmovící neviděl, to byly dva jiný, podle mě. To byly dva jiný, jo. Nevíš, jak byl oblečený ten s tou dýmovnicí? Tenhle měl zelený na to, a druhý červený. Pošli můj, pošli můj, pošli můj. Ty vole. On mi zalez, počkej. Nastalo. Já tady netonom. Já jsem mu tam jsem ho neviděl. To pojď tady místo mě, počkej, já tě pustím. Jo, teď běží druhý do školy, třetí tam době. Fakt? No, běžel tam další, no, do té školy. Podle mě dostal ten kokot, vole. On leží vevnitř, no. Se zaplazil, jo, teď tam, tam jo. Nahoře, jo. Hele, pošli můj, pojď. Dostal. To je chudáci docela, ty vole. Ale přes to okno mu to jenom runul bundu, no. Já jsem mu dal taky, ale. Tam leží, no, ten je v Ankančnu, no. S tím červeným máglem ho tam vidím. Chudák. Zdraví, že to dostane dál, vole, do ksichtu. Jednoho vypínáčka. Ježi, nevím, já skočím a jdu na ně, ale máš padák? Chyba to je běh, vole. Kančnu, podle mě, no. Daj běžte dolů, jestli chcete, já vám to budu spotit. Jo. No asi. Pokádu. Já jsem s těma FPS-kama, nevím, teda. Budu hlídat tebe, no, někde. Ubíhat. Budu koukat tím směrem, než tak mě přijdeš zpátky pomoct. Tak já půjdu sám dolů, už jsem si přebil, abych mohl všechno zabíjet. A obraz. A... Vrát se zpátky minul... na to řekni, jo. A jo. Abych nestříl, potom bych se to důvěřil, tak já střílím, ale... No, ale co máš automat, tak mi tady budeš krejt. Zombík na schodech, vole, dement, uhní, vole. Ach jo. Ale ještě tlumíš do té M-ky, ty vole, to je hrozná rána.
Jo, tam pasuje z toho AKMK asi jo, ne? Ne. To no, tam si dejte na to. Ne, to na to. Počnu na to. Počnu na to. Můžu přestat dělat ty zvuky, skurvej. Zomba tam chodí v tom škole. Asi už bude taky jednemu odlognu. Řede ven ten zomba. Já bych na někde to je, ty vole, ta škole, jak se mi děkujeme, já tam bude dobrý. Kolem letadla běž a máš to. Už tam jdu. Ten s červeným máglem furt leží. Tam zombík po někde, dovnitř. A toho druhého nevidíš, jo? Ne. To se po těch schodech nechce. On tam je požebřík, jo? Už vidím tebe. Mihnul se mi někde v těch místnostech v druhém patře, no. Tam někde se mi glitchnul přes zeď. Počkej, počkej, už. Co to slyším chodit? Nic extra teda. Jo, jo, střílí tady něco. Vy střílíte sem? Ne. No, tak tady něco střílí, jo. Neslyšel jsem výstřel nic. No, tak to je třeba tlumič nebo nevím, co tam vytváří. Ten červený se zvednul, červený se zvednul. To se střelba. Teď se lehnul, plazí se. Jo, a krvácí jak svině, no. A že budeš skoupit, já tam vidím mhavě, tyhle. Jako tady jsou ty zadní dveře jako do zdi, jo, ty školy. No, víš, kde oni budou nejvíc horní patro. A tam jsou dvě místnosti. Třeba jsem furt, to jsem lítá od někaď. Sniper byl nějaký někde. Hledám si Sila. Jo, lítá po mně totiž podle mě. Tak nevíš směr Cirka? Ne. Sila nevidím nikde. Furt to jsem lítá prostě. To musí být někde vzadu, aby na tebe viděl. Třeba to je po nich. Ano. Furt zase dopad sem, zase. Dva snipři, zase dopad. Tak to nevím odkud, ale musí být někde z paneláku. Paneláky horní, jo. Nás třeba už nevidí, ale... No ono to jsem, z těch paneláků sem je to kilometr. Jsem to zkoušel. Hejbou se. Hodně. Možná budou vybíhat tam. Nevidím je. Počkám pod schodama. Teď někdo dostal něco, jako kdyby... Kdyby dostal jakoby shot, ne? Prostě. Mhm. Prostě podle mě po nich někdo kosí, jo. Takže jsem fakt lítal jak svině. No, teď tam může někdo vidět, ty vole, brud, asi tak ne. Bude daleko, no. Co s paneláku někde, jakoby. No, já jsem koukal, koukám. Koukám teď, koukám na tebe, no, jestli tam někde poběží nebo nepoběží. To je jedno, to asi volí, dám. Dobrý, já tady hledal jsem trafno. Zomba to tam agruje. Hlavním vchodem. Jo, jdou dolů. Ne. Na střeše. Jeden. Ježbo, zombici nejsou dole ještě.
Jeden mobil se sekerou jsem ten dole. Jsi sundal někoho? Mhm. Fakt? Jo. Jsem neslyšel ani výstřel. On vylez se sekerou nahoru, chtěl si zabít zombi, no. Páček. On tam jít? A ještě tam bude ten druhý s červeným máglem. Mně připadalo, že by byl ještě nějak extra zbrojený, no. Sekeru měl, no. Klasickou. A tak nevíš, můžu mít ten druhý vaušně bagel, tohle někde našel Red Devinu, devítky, ty vole, to je zbraň nezaplacení, jako fresh. Myslím, že mohle právě... Zná taky vydržel, dlouho se nehybat, no. Kde jako? V tom hotelu? Nebo nevím, jestli to bylo u nás v radnici nebo pod radnicí, bylo to docela blízko. Hm, nikdo nebeře. Co říkal? Lidé až dveře, ne nic, jenom jako hu. Jo. Ale tady, kádu se vrací pomalu. Krý dveře, no. To je prostě zombie, co jsem se agroval do píče, no. Tam dupe asi, vidíme, to dupeš ty? Já dupu. Nestratit jen tomu zombíkovi, co? Jo, sratíš. No někam zavře. Se nesmím moc pohybovat na té druhé straně, no tam z paneláku je vidět, tam musím být furt jakoby směrem na moře. Tam je nemocnice, hezky vidět aspoň. Co mám dělat? Mám tam jít? Jo, pojď nahoru. Ale já jsem daleko. Kradu, no. Jsi úplně nahoře? Jo, jo, on je teď na tom okresu pode mnou, pod hřítěm. Tohle, do píči, to bude trvat, než to nejde. Je to rychle, ne? Už na tom okresu, jo? Jo, to znamená, že jsem pod hřítku už? To nevím. Asi jo. A nebo bude někde pod tím. A je agro, je okolo. Slyším agro. To jsou úplně mě zombici. Mává to jako... To jde po tobě ten zombi? Jedině, že by tady byl ten Andráš někde okolo. Ale to asi těžko ne, když se to... Slyším, někdo tady běhá pode mnou. Jo, tak teď někde, kde seš, tak tam někde. No tak bacha. Bacha. Kurva, jsem se. Tak někde na tom patře bude. To je stejný zvuk, jako když chodil on. Projdi to patro tam. A, slyším, ty chodíš? Já to jsem já, no. Co mi tady ubyl zombík, vole. U mě? To jsem mám posel. Na žebřík jsem neslyšel, no, někdo šel tam, tak bacha, tam jestli někdo nebude na tom patře, tam je několik místností, ne? Ne, no. Dveře. Já. Co je to? No. Což ty? Čo? Kde? Kedy? Já? Nie. Ne, já nehrám. Okay. Slyším kroky furt. Já běhám. Já venku slyším. Proč přestat běhat? Neběhám teď, celou dobu. Tak slyším kroky. Já ne, to je nikde níž. Už slyším. Střelba? Ako? Teda po mě po zombíkovi. Ty vole, odkud to je? Na schodech. Na dost debilním místě jsem. Přesypáváš? Ne, oni tady. Přesype náboje. User joined your channel.
Ondraši? No. Dávej bacha, máme tady týpky, jo? Jo. Takže teď bych tebou nalogoval. A škoda, to je snad nebyl piči, jo. Ale já nevím, jestli oni to... To stihneš tě, já jsem to stihneš, no. Ale oni asi nejsou to, nejsou... Nevylezli ještě žebřík, takže oni budou, že nebudou pod tebou, nebo... No, ale ona ještě patro pod tím průchozí. Já jsem ještě pustím s tím, tyba. Nahoru na ten žebřík. Běhaj ty. Já jdu nahoru na žebřík. Tak počkej, tak to neriskuj, tak já jdu dolů. Ne, už jsem na žebříku, protože já nebudu pod tím žebříkem, to je pičovina, že jo. Aha, mi se bugla zbraň, super. Ty jsi nechal dole? Nevím, mám ji jakoby tak divně v ruce, vole. Ale oni po žebříku nelezli, takže oni byli opatrní. Jo. Tady nejsou. Jsou nad tebou. Já už jsem byl z žebříku, ale mám tu zbraně vypíčenou jako, vole. A bylo to nějaký A-ko, no. Jako drží jakoby druhý ruce. Tak si stoupni ke zdi, proti zdi čelem a G-čko hodí. Teď běháš, chodíš? Ne. Tak oni se běhá. Teplý čas, jsem se vám posral. Nejde se brát ta zbraň z tý zdi, vole. Nejde se brát ze zdi? Ne. Mít tady jako žebřík. Nemůžu, já nemám zbraň prostě. Ten mi leží na zemi, nemůžu nic dělat, vole. Podlogí. Já ty dveře pod sebe, máme nedělej. A jen to zavřou, až je otevřou. Jsou tady, jsou těch dveří, jsou těch dveří, bacha. Vím, máš zbraň v ruce. Jo. Jo. Nemám. Odlogně na logně, já to tady pohlídám. To nevím, no. Tak fresh na vyběru nahoru a doufám. Už jsem jako pryč. Střelil jsem po tobě a ty se zrovna si zmizel, no. Tím si dobrý, no. Tady mám zbraň v ruce. Nice. Dobrý. Ty vole. Dobrý. Dobře. Ale tam někdo střílel předtím. Jo. Nějaký A-ko. Aha. A to bylo určitě do těch zombíků na těch schodech, takže určitě prostě půjde ještě jeden. Takže nechám otevřený spíš. Tak už pojím kucí na vás. Zčekl, kolik nás tady je, no. Mám nechal otevřený? No, nevím. Tak vidíš na ten žebřík, no. Právě. Tak že? Jsem u vás, ty vole, jo, kucí. Ty vole, jsi připojil, jo. Ty vole. Jak tu zraješ? Jo, tak teď jsem se zrovna posral. Já jdu na ten vochos nahoru. A-ko. Kterou po sobě. A kde by to bylo, tohleto? Nemocnice někde. Já to se zavřu ty dveře teda. Já jsem trochu zůstal zahrad textury, vole. Ty píčo, tak teď jsem se poslal další SV. Napravo, to je napravo. Jo, někde hot tohleto. Jo. Jo, tam jo, vidím, přibývají. Dva. Jo, to jsou oni. Běží směrem na hotel, jsou za tím barákama nebo opatrivejma. Vidím je. Chceš tam poslat? Před hotelem, budu střílet. Oni jdou do toho bugu. To jsou čuráci. Lol. Už ten jeden je ještě v schodech v bugu. Ten je jak tam zaběh ze strany, jo. Oni musí z toho vyběhnout, nebo můžou střílet zevnitř? Můžou střílet zevnitř. Aha. A jeden je v těch ruinách někde. Ty jsi viděl oba v těch ruinách nebo jedno? Jo, no jeden v ruinách a jeden pokračoval dál do, no, to do toho viděl, bugu. To jsem viděl, to jsem viděl. Snažíš se, jak se staví, budu střílet. Jo, jo. No, že ty vole, my jsme tam za rohem, kurva. A-ko? Na blbém místě, no. To mu asi ukazoval, kudy má jít, toho bugu třeba. Tak jak tohle celý dopadne, už jsme zase přes půl hodiny sem přetáh, takže já tady ukončuju tenhle ten díl, děkuju vám za sledování. Děkuju vám za sledování, my hnedka pokračujeme, samozřejmě já budu hnedka pokračovat jakoby v natáčení, tak jak to znáte, prostě lidi není potřeba to vysvětlat. Mějte se krásně a přeživejte aspoň tak jako my dneska na radnici. Čau.